Breranko! Já vás vítám u dalšího vlogu. Po hrozně dlouhý době upřímně mi vlogování fakt chybilo. Dala jsem si týden pauzu a bylo to znát. Každopádně, dneska letím do Vídně za Angie. Kdo ji znáte ze skupiny Five Angels, dejte mi vědět. Každopádně, my jsme se neviděli několik měsíců samozřejmě. Já bydlím v Americe, ona teď momentálně bydlí v Madridu, ale sejdeme se ve Vídni. Nevím, jestli na půli cesty to úplně asi ne, ale sejdeme se ve Vídni. Momentálně je 10 ráno a já jsem se ještě rozhodla, že pojedu na Chodov se podívat, jestli tam nemá něco hezky. Já jsem se rozhodla, že chci do svého šatníku víc jako zanést barvu. Já vám si dám fotky takovými jako inspirace, jaký styl se mi líbí. Já chápu, že to není styl, který se líbí všem. Po nějaký prostě barevný statement pieces, protože mám pocit, že basic věcí už mám hodně, ale nemám moc věcí, kterými můžu ozvláštnit ten outfit. Začala jsem si i kupovat barevné tenisky. Teď mám na sobě tyhle. A ještě jsem si je koupila ve žluto-modrý, tuším, já vám je ukážu tady. Objednávala jsem se Zalando. Zalando, sponsor me. Moje objednávka zní jenom čistý zelený čaj s lečižele a tapiokou. Chutná to docela bez chuti, ale to mi právě chutná. A jelikož ještě není čas oběda, tak prostě svačinka. Doma vám ukážu ještě před odletem malej haul, když to budu stíhat. Teď jsem se teda koupila fakt jakože krásný kousky v Massimo Dutti, ale trošičku moje peněženka brečí, ale nevadí. Takže já jsem přijela domů, jdu si zabalit, ale chtěla jsem vám ukázat takový rychlej haul. Myslím, že jsem si koupila takovejhle topíček, asi ho plánuju spíš jako nějak hodně vystylovat, on mi si k tomu představit fakt jako hodně chunky doplňky. A zase jsem si ještě koupila takovouhle světle modrou vestičku, nevím co to je, pletená vesta. To jsem teda ulovila tuhle tu bundu v rezervédu. Jsem jako přemýšlela, jestli si ji vezmu nebo ne, ale říkala jsem si, že to je tak strašně jako univerzální bunda ke spoustě looku. Mně se líbí to, že fakt jako má taky v sobě trochu té barvy a není to zase jenom jako černý, hnědý nebo bílý, protože já nic většinou jiného nenosím. Prostě se mi fakt jako extrémně líbilo, vypadá takhle, tohle je nejmenší velikost, kterou podle mě oni dělají a prostě já mám extrémně oversized. Paní mě v rezervéru upozornila, že se nesmí v obchodech točit, já jsem to absolutně netušila. A ještě mi řekla, že to je o nějakého roku 93 nebo něco takového a já úplně, so sorry. No a potom jsem úplně poprvé v životě zavítala do obchodu Massimo Dutti, já jsem to viděla u Markétky Frankový, já ji naprosto zbožňuju. Věděla jsem, že ona tam občas nakupuje, ona to je taková hodně jako vyzrálá moda. Jsem tam našla tenhle ten jako pletený top. Mně prostě přijde, že to je extrémně lichotivý na mým jako vršku dělá. Záda vypadají takhle. Jsem tam koupila takovouhle košili na zavazování, která má jeden popruh, ještě jakoby delší než ten druhý. A co se tomu neříká popruh? No. A myslela jsem si, že na nějakou jakoby fancy večeři nějakým třeba elegantním kalhotům tohle může vypadat jako fakt zajímavý kousek, já jsem si jako zavázala, ale chápeme se klidně zase nějaký jakoby šperky nebo nějaký další řetízek. Teď to není úplně jako nastylovaný, ale prostě myslím si, že takovýhle kousek jako nenajdete úplně jen tak někde, takže jsem potom šáhla. A v neposlední řadě jsem tam koupila kabelku. Mně se strašně líbí teď taková hnědá velká Bottega. A našla jsem tam v Massimo Dutti tuhletu, která je z pravý kůže. Stála teda 4600. Je to vyrobený ve Španělsku. Vnější část 100% hovězí kůže a povnitřku teda to vypadá takhle. A myslím si, že k nějakému fakt jako looku takováhle kabelka. Mně se to prostě strašně líbí, teď se vracej velký kabelky zpátky do mody. Ona teda ví, můžete jako úplně vypouknout, jako fashion piece, přijde mi to hrozně hezký. Je cítí, že to je kůže a když to bude jako zmuchlený, tak vlastně tím líp. A není jako černá, ale je taková vínovo-hnědá. No, mám z ní velkou radost a jsem ráda, že jsem ji koupila. Já už čekám na let, koupila jsem si v polu takovýhle chlebíček. Jo, ještě jsem chtěla říct, že možná z vás se některý diví, že do Vídně letím a nejedu, protože Vídeň je jako hodně blízko, jako co se týče jako dojezdové vzdálenosti.
Ale jelikož neletím z Gigi, tak já nevím proč, já jsem si to prostě chtěla užít a mě jako 50-minutový let zní asi líp než zhruba 3,5 hodiny v autě a pak tam někde sama parkovat ve Vídni, takže prostě proto letím. Ono to bylo i cenově docela dostupný, takže všechno v pořádku. Jenom kdyby se někdo divil. Chtěla jsem ukázat rychlou room tour, jsem ubytovaná v takovémhle boutique hotelu. Mám taky tak krásný pokojíček. Moment. Prostě takhle postýlka. Mám tady i takovou hezkou terásku. A jsem na takové docela jako hlavní ulici. Tady. Ještě vám rychle ukážu koupelnu. Tada. Krásná velká sprcha. To jsem já. Jdeme zkontrolovat, jestli mají dobrý minibar. Mimochodem stál se mi hrozný trapas. Já jsem si vzala toho taxíka z letiště a jak jsem zvykla jezdit jenom Ubrama, tak já jsem prostě vystoupila, vzala jsem si kufr z kufru a odcházela jsem a ten taxikář začal strašně troubit. A prostě úplně vyběh z toho auta, jakože payment, payment, a já úplně oh my god, I'm so sorry, ale jako by všichni na mě tady na té hlavní ulici koukali, bylo to fakt lehce trapný, no. Každopádně jdeme zjistit, jestli v tomhletom minibaru něco dobrýho a... Je to Red Bull. A Cola Zero! Já se jdu lehce vybalit a z kulturnice, jenže tady bude za 40 minut, tady jdeme na večeři. Hrozně se na ní těším. Teď jsem přemýšlela, jak dlouho jsme kamarádky a myslím si, že minimálně 15 let, protože když nastupovala do skupiny, tak jí bylo podle mě 9. Mně bylo 10. Takže teď už je to 15 let. Which is crazy. Dobré ráno. Dobré ráno. Já vás vítám u dalšího dne ve Vídni. Vlastně dneska je jediný celý den ve Vídni. A včera jsem vůbec nenatáčela večer, protože jsem prostě Angie viděla po takové době a úplně jsem zapomněla točit. A dneska to napravím, já teď jdu na snídani a potom budu mít chvilku volna tady ve Vídni, takže se tady spolu projdem a ukážu vám, jestli stojí za to sem jet, kdo tady ještě nebyl. Já jsem tady byla, tuším v 18 nebo v 19. Ale s nesprávným člověkem a zase tak jsem se to neužila, takže se těším, že jakoby víc uvidím Vídeň odpoledne. Chci vám teď ukázat moji rtěnku. Já jsem dělala na tyhle ty Rimmel rtěnky spolupráce na TikToku, tohoto prosím vás na ně spolupráce. Já jsem si tuhletu barvu dokonce fakt jako koupila ze svého, protože mi ji neposlali v rámci té spolupráce. Je to Rimmel Provocalypse. Takhle vypadá ta barva jako... Já nechápu, proč dělat takovýhle barvy těch jako tubiček, protože takhle ta barva nevypadá. Já vám to ukážu. Moment. Ta barva jakoby je mnohem tmavší než ten flakonek. Jmenuje se Calm Up Roses 220. Úplně taková Your Lips But Better. Hrozně dobře to drží, drží to celý den. Já jsem na to dělala i wear test na TikToku. Fakt vám to vydrží celý den, na druhé straně má to takový jakoby balzámek. A tahle ta barva, prostě strašně jako přirozená krásná barva, takže kdo byste chtěl nějakou fakt dlouhotrvající rtěnku, doporučuju. Nevím, co je lepší, jestli ty Nixie Shine Loud, anebo tyhle ty. Takže outfit of the day, na tenhle ten outfit jsem fakt pyšná. Mám tyhle ty vintage Chanel brýle, který jsem si kupovala v Miami. Kdo kouká na mý vlogy od začátku, tak to viděl. Tohoto tričko je tady Massimo Dutti, je fakt krásně střižený, myslím si, že je to takový jako lichotivý střih. Tyhle ty kalhoty mám z Bershky, prosím vás. Já jsem si myslela, že už je tam nemají, protože jsem je kupila minulý rok, ale mají tam znova, ne úplně v téhleté barvě, ale ve 4 nových barvách a já si pro ně snad musím mít ještě v nějaký jiný barvě, protože se z nějakého důvodu jsou top a můžete si je tady stáhnout, což já naprosto zbožňuju, takže... takže tak, prostě kdybych chtěl nějaký fakt oversize kalhoty, tak tyhle ty klasický samby, na to si beru, holky a kluci. Pecka, kabelečku a jdeme. Dínka dějepisu, já jsem teďko na náměstí Marie Terezie. A tohle to jsou jejich
muzea. Tohle je prý taky muzeum a tady je jejich národní knihovna. Tamhle, já vám to zazoomuju, tak tam je jejich divadlo a vypadá takhle. Wow. Já jsem se teď sedla do úplně krásného parku, každopádně tady chodí strašně moc lidí a rozdávají tu růže. A vždycky vidím kolem, že ty lidi tu růži vezmou a oni potom po nich chtějí peníze. Takže prosím vás, nikdo vám nic nedává zdarmo, neberte si od nikoho nic. Tak, teď jsem tady prošla všechny krásné budovy a dala jsem si do navigace vintage shop. Kamarádi, já jsem vás před chvílí varovala, co se týče nějakých skemů a teď podle mě někdo vyskemoval, protože já jsem tady šla po ulici, byla jsem před Bilou a přišla za mnou nějaká prostě mladá holka a říkala mi, že má hrozný hlad, jestli nemůžu jít koupit nějaký jídlo. Takže já jakože jdeme ti koupit jídlo, protože já i v Praze takhle docela často dávám nějaký peníze, protože prostě mě těch lidí je líto. Takže jsme šli do té Bily a ona mi říká, můžu si koupit maso a já jakože jo. A ona vzala ten největší prostě největší maso ever. On mi řekla, jestli si může vzít čokoládu a já OK, tak prostě vzala ten největší prostě family, takový obrovský prostě sušenky, velký bocaj, pocaj. No utratila jsem tam asi 56 euro, což je jakože ani od nad tím nechci přemýšlet, každopádně mi teď paní v obchodě říkala, že oni to jdou často vrátit a vezmou si ten cash. Takže doufám, že mě fakt nevyskemovala, doufám, že se z toho aspoň nají. Lehce nakupovala dneska, ne moc, spíš jsem chodila teda po památkách a po parcích, ale potom jsem měla takový krátký jakoby shopping. Snažila jsem se vintage shopovat, ale prostě všechno na mě bylo strašně obrovský. Já mám 153 cm, ale mají tady strašně krásný cool butiky, takže jsem si vybrala takovouhle náušnici, Lulu. Už jí mám v oušku, tady je. Potom jsem si koupila tenisky. Jsou od značky Autry. Já tohleto značku předtím neznala, ale nevím, přišlo mi jako hrozně cool, vypadají takhle. A potom jsem si koupila takovýhle tričko, všechny bílý tričko, co mám kroplý. A chtěla jsem nějaký jakoby další, tohoto jo, vypadá takhle. Tohoto má být hat a zrovna flamenga. Dala jsem se ještě, ještě jsem si dala hair clip a tyhle ty náušky, kabelku. A jdem! Prosím vás, tohle to je něčí apartmán a koukej na tohle, humble view. Dobré ránko, kamarádi, já jsem se zbudila teďkon tady poslední den ve Vídni. Abych řekla pravdu, já jsem si myslela, že se ještě teď ráno tady projdu, protože samozřejmě neviděla jsem toho za stolik, ale já jsem se zbudila a není mi úplně dobře, hrozně mi bolí hlava a mám pocit, že nejste slyšet na tom hlase, asi ne, ale jakože mám pocit, že budu odkašlávat, není mi úplně prostě nejlíp. Takže jsem se rozhodla, že prostě si přespím a teď se naposledy ještě uvidím s Angie, půjdeme spolu na nějakou takový brunch a potom pojedu na letiště. Takže se musím do Vídně určitě vrátit. Já si myslím, že prostě Vídeň je tak strašně blízko Praze, že příště jsem prostě maně asi pojedu autem třeba s Martinem nebo ještě třeba za NG zase nebo vlastně s kamarádkama nějakýma. Takže se jakoby těším, že se to tady pořádně projdu, protože co se týče minimálně jako i shoppingu, toho vintage shoppingu, tak to fakt stojí za to. Takže fakt, kdo nebyl ve Vídni, tak jde teda District. V sedmém distriktu je fakt skvělý shopping a nejlepší sushi ever, Onyx se to jmenuje a vidíte na to hlavní plac té Vídně. Já vám sem tam fotky, kde jsme se včera fotili s Angie a bylo to tam fakt jako překrásný. Takže to jsou takový mý jediný tipy, co se týče Vídně. Já jsem teďkon přemýšlela, jestli jako já mám ráda cestování, protože já se vždycky jako hrozně těším jako z dovolených domů. Jediný, kde jsem se fakt netěšila domů, byla Anguilla. Podle mě. Ale jinak já se už si vždycky těším domů a říkala jsem si, že podle mě se to ve mně hodně zlomilo od té doby, co jsem se fakt odstěhovala do Ameriky, že se mi jako nechce moc vždycky vycestovávat z té Prahy, protože tam mám tak jako omezený čas, že prostě chci být v Praze a chci tam se prostě vídat s mýma lidma a pracovat a tak, takže možná to je i tím. Ale mám to tak i podle mě, když se vracím normálně jako do Ameriky, jako domů.
když doma je v Praze, tak ale když se vracíme prostě z dovolený zpátky jako k nám do bytu v Americe, tak i to se hrozně těším a říkám si, možná já nejsem úplně nejvíc prostě cestovatelský typ a jsem takový prostě fakt hrozný homebody, protože když se jako představíte váš jako nejoblíbenější večer s přítelem, nebo prostě to, co děláte nejradši s přítelem, jako nejoblíbenější prostě váš večer, tak pro mě to je, že jdeme na večeři v 5.30 až v 6, aby jsme byli do 8 doma, aby jsme byli vykoupaný a na gauči zachumlaný kolem 9 a koukli se na nějaký seriál nebo nějakou reality show nebo něco takového. A to je pro mě jako ten můj jako ideální večer a podle mě lidi v věku většinou to mají tak, že chtějí jít jako někam třeba do baru nebo něco takového. Schválně mi dejte vědět, jako když si představíte váš jako ideální večer s přítelem, tak to je to slovo, tak by mě zajímalo jako co pod tím máte, protože já jsem nad tím včera přemýšlela, že fakt většina párů, co znám, tak prostě rádi chodí ven a tak a já to mám fakt ráda, ale jednou za čas, takže když jsem byla první den tady ve Vídni v baru, tak jsem prostě nemohla už automaticky, včera už jsem prostě nechtěla nikam jít po večeři, no. Takže miluji chodit na večeři, ale prostě já jsem si asi v tomhle tom fakt trošičku to mám přetočený a žiju jak nějaká babička, ale asi mám pocit, že to jsem prostě já. Kdo by se mě mimochodem ptal, tohle ten nádherný řetízek je Swarovski. Vypadá takhle a tady bije srdíčko a tohle to je Etsy, tuším, nebo Amazon, Roberto Coin. Každopádně, chtěla jsem ještě říct, že dneska po přiletu mě čeká třídění mýho šatníku, protože já mám strašně moc oblečení, jak tady v Česku v šatně, tak v Americe a já už v Česku nechci mít skoro nic a chci si to prostě jenom vozit z Ameriky. Takže jsem se rozhodla, že dneska si vytřídím prostě 90% mýho šatníku, co mám tady v Praze a pověnuju to, myslím si, že mamka říkala, že klokánek má teďko nouze, takže to dáme tam, potom beru rodiče na večeři a zítra ještě možná budu vlogovat, protože jdeme s bráchou na stěnu líst, po druhý jdu a chtěla jsem vám to ukázat a potom budeme grilovat. Takže si myslím, že ukončím vlog až zítra večer, takže se mnou tady ještě zůstaňte, ukážu vám, kolik toho protřídím, protože toho bude podle mě fakt extrémně moc. Já to prostě vždycky přeženu. Dneska je tady 30 stupňů ve Vídni, už jsem teď dorazila na letiště. Pán si celou cestu, jakože můj Uber driver si celou cestu zpíval na hlas, já jsem se málem počurala smíchy. Anyway. Čičí! Ahoj holky. Takže tohle už máme vytříděný. Teď třídím tady. Mám tady strašný bordel. Poslouchám to tady od mamky jak pětiletý dítě už asi hodinu. Dobytek to je. Já tady prostě sedím a jenom poslouchám, jak vedle mě pomlouvají. Výborně. Konečně. No jenom mý krátký okýnko o růži pro nevěstu, protože jsem se na to podívala až teď, protože mi to nešlo stáhnout do letadla. Mně nejvíc ze všech vadí ta Jennifer, protože to je tak strašně insecure paní. Ona se hrozně pyšní tím, že je jako hrozně sebejistá. Přitom je úplnej opak. Já jsem fakt dlouho neviděla někoho, kdo by byl tak jako strašně okatě jako nesebejistý. A v neposlední řadě bych se ještě chtěla vyjádřit Kratkovi. Tohle je mimochodem můj lustr, co vidíte v mých brýlích a ztrácím hlas. Každopádně on mi přijde jako dobrý výběr, prostě dobrý bachelor zatím, ale přijde mi taky trochu nemastný, neslaný a nepřijde mi vůbec vtipnej. A nevím, jestli to je tím, že tam jsou prostě všude ty kamery, protože já sama ze své zkušenosti znám, že já se považuji za docela vtipnou slečnu, ale občas jdu na rozhovor a mám pocit, že fakt jako ta vaše osobnost tak jako z vás vyprchá občas před těma kamerama a říkám si, že možná v něm vidím, jako, že by mohl být vtipný, ale že prostě se třeba stydí nebo že to je, jako, může být nepříjemný. A zajímá mě, jestli jako v dalších dílech uvidíme z jeho osobnosti víc, protože mě teďkom přijde takový spíš prostě vždycky říká to správně, je hrozně korektní a tak a mě by bavilo, kdyby byl takový trošičku, by třeba porušoval nějaký linie a překračoval nějaký čáry. Tak se to neříká, nevím, já jsem unavená děcka. Každopádně už jdeme s Gigi spinkat a zítra ještě budu vlogovat. Tak dobrou.
Omlouvám se za hroznou kvalitu, točím to teďko na telefon. Brr, uncle. Nám to nejjednodušší, co tady můžu najít. Tady už to vidím, 4. Abych vám to vysvětlila, nejjednodušší je 4 minus, pak je 4, 4 plus. Takže třeba tady vidíte, že tohleto je 4 plus, ta růžová, a to má být jakoby třetí nejlehčí, co tady najdete, a myslím, že nejtěžší tady podle mě třeba 9. Najděte, prosím vás, někdo červený nemůže tady najít, a taky ne, protože on je třeba jeden tady, jeden tady. Hezky. Takže jdu zkusit líst tuhletu černou. Je to 5 a někdy jsem 5 nevylezla. Před chvilkou jsem to zkoušela a pustila jsem se někde tady. A teď to jdu pokořit, než odejdu. Pravou ke karabině, ta kytice má zvykle kluž. No, už jdu kousek. Pravou na kostičku a tam se odpočuji. Už nemůžu. Nalep se na stěnu. Tak ahoj kamarádi, já jsem se s váma ještě chtěla v tomto vlogu rozloučit. Včera jsem byla na té lezecí stěně, to jste viděli, potom jsme jeli na rodinnou grilovačku, která byla naprosto famózní, protože můj brácha je neskutečný kuchař a bylo to fakt výborný, každý jsem myslela, že jenom z letadla jsem taková jako nakřahla, jako jsem vždycky se jako osypu, prostě mám vždycky taky jako pupínky všude i na krku, vidíte to? To jsou jako beděry, prostě taky divný pupínky, prostě mám vždycky všude po obličeji z letadla. A ztrácím občas hlas, tak jsem si myslela, že to bude prostě klasika, že budu ztrácet jenom hlas, ale že mi bude dobře, no dneska jsem se zbudila, nemůžu vůbec dechat. Byla jsem u doktorky a mám antibiotika, takže jsem si musela dneska zrušit podcast, do kterého jsem měla jít k Davidovilu. Tam půjdu doufám v pátek, ale teď 2 budu mít klidový režim. Každopádně jsem se s vámi chtěla rozloučit, moc krát vám děkuji za shlídnutí tohohle toho videa. Já vím, že jsem si dala zase pauzu a tohoto video vyšlo po 14 dnech, ale prostě já furt overthinkuju ten můj content a chci, aby to bylo zajímavý, a měla jsem pocit, že ten týden předtím zajímavý nebyl. Každopádně mám vás moc ráda, moc krát vám děkuju za odběr, za like, za komentář, mějte se naprosto báječně a vidíme se příště, a to bude už slíbený Q&A, já jsem nakonec to přehazovala, že teďkom vyjde vlog a Q&A až příští týden, protože nemůžu moc mluvit. Takže to je všechno. Mějte se krásně a mám vás moc ráda.